Vítám čtenáře Model Hobby magazínu u dalšího dílu rubriky Tiskneme 3D. Dnešní projekt číslo 4 je valník pro tahání modelů aut, RC modelů aut, jestli chcete. My jsme si předlohu našli opět na Thinkiverse. Je to předloha pro modely aut v rámci projektu OpenRC. Ty jsou v měřítku 1:10. Musím říct, že ty podklady původní byly relativně dost velké na to, abychom je vytiskli na naší tiskárně Prusa 3 originál, kdy ty základní to lože, za chvíli si ukážeme co, jsou tak velké, že jsme se rozhodli, že tento valník vytiskneme v měřítku 1:16. To znamená, podklady jsme si zmenšili v daném procentuálním zmenšení. No a výsledek vidíte tady přede mnou, respektive ty dílky, skládačky vidíte tady přede mnou. Než překročíme k popisu jednotlivých částí, k detailnímu záběru těch jednotlivých částí, tak samozřejmě ještě zbývá, abychom si řekli to, nakolik nás zase vyšel ten tisk. Tiskli jsme zhruba 30 hodin, to znamená, dostali jsme se na zhruba 1,5 kWh a to znamená, že to odpovídá zhruba 7 korunám při spotřebě elektřiny. Materiálově všechny tyto dílečky, co vidíte na stole, váží 183 gramů a jelikož tedy nás 1 gram vychází zhruba na 55 haléřů, tak jsme se dostali na částku 100 korun. 100 korun za všechny dílečky valníků pro RC modely 1:16 a bude zbývat na kolegovi Petrovi Žákovi, aby to dal dokupy, to je jedna věc, takže nějaké šroubečky budeme potřebovat a aby to osadil osama s kolama. A to budou vlastně jediné další více náklady a potom si povíme, nebo respektive v článku se dočtete, o jak velké náklady šlo. A nyní se podívíme tedy detailně na jednotlivé díly a potom budou následovat videa jak z přípravy podkladů pro tisk, tak potom samozřejmě také videa z skládání tohoto valníku dohromady. Tak před námi tedy leží jednotlivé díly našeho budoucího valníku pro RC modely aut a jak vidíte, použili jsme opět dvojbarevné provedení. Použili jsme naše barvy, šedivou a červenou. Té červené jsme možná udělali moc, ale to se při tom plánování před tiskem bohužel nějak nedalo odhadnout. Je to několik součástí, kdy to hlavní gro jsou tady rošty. Ty jsou třídílné, pak jsou tady bočnice, jsou tady podběhy pro kola. A celé to je na žebřinovém rámu, který je opět třídílný. A ta velikost je opravdu velká, to je vidět už tady v porovnání s mojí rukou. A proto my jsme se také rozhodli, že to zmenšíme, protože ty původní projekty pro měřítko 1:10 by se nám nevešly na tisknutelnou plochu naší tiskárny. A i toto vlastně bylo téměř od kraje ke kraji naší plochy 20x20 cm. Takže mě by zajímalo u toho projektu, když někdo dělá teda 1:10, jak velkou musí mít tiskovou plochu, aby se mu to tam vešlo. My jsme to tiskli celkem v 8 várkách, protože, jak říkám, třeba tyto díly se tiskly samostatně, tyhle velké. Máme zde tedy vedení na ojnici, k tomu se potom ještě přidělá tady ta ojnička skrze nějaký průvlačný šroubeček, ta se potom bude nasazovat tedy na kulový čep na našem RC autu. Před chvílí jste to viděli složený, aby nám autíčka za jízdy nespadla z tohoto valníčku, tak tady samozřejmě potom nahoře budou takhle zábrany. A jelikož autor myslel i na detail, tak potom až sam vlastně nasadí ty podběhy, tady, pak se tam dají ještě tyhle ty bočnice, tak čekejte, až to zkusím dát dohromady, tak to bude mít ještě vlastně takovéhle krásné detailní olemování. My jsme tedy zkoušeli několik variant. Tady vidíte, to byla vlastně úplně první vytištěná věc. Tam jsme použili tedy výplň včelí plástve, honeycomb. Ještě to zkusím také vidět. To bylo vidět. No, bohužel se to tedy moc nepovedlo. Není to zrovna moc hezké na pohled, to je pravda. A proto jsme my při dalších tiscích používali výplň lineár.
kde teda už tam to vypadá o trošku lépe, aby jsme se podívali. Jak vidíte, tak tam to opravdu už je trošičku úplně jiný. A pravdou je, že jsme taky nastavovali několik vrstev dole i nahoře. A v podstatě všechny tyhle ty díly jsme takto tiskli. A je to relativně dost tenoučké, nicméně je to pružný materiál, takže si myslím, že by to být problém neměl. A hlavně to nebude asi v nějakém náročném zápřahu. Jo, že to je opravdu tenoučký a nicméně myslím si, že ten výsledek není špatný. Takže asi tohleto. A v podstatě, co se týká uložení těch kol, tak ta kola vlastně budou uložena v jakýsi imitaci listového péra. Tudy tedy budou procházet na osičky kol. Ty péra budou zavěšena na takových dlech závěsech. Na každé straně budou tedy čtyři tyhle ty závěsy, protože to je dvounápravový valník. No a pak ještě teda v těch podkladech projektu byly tyhle ty šestihrané čepy, které mají být tedy k nasazení kola, jenomže v tom původním projektu, bych ukázal, v tom původním projektu máme 12 mm šestihrán, což by odpovídalo měřítku 1:10, ale uvidíme, jestli se nám vůbec podaří při tom zmenšení na měřítku 1:16 to nějakým způsobem používat, protože to opravdu jako si nedovolím odhadnout a nechám to na kolegovi Petrovi, aby zjistil, co a zda se na to dá nasadit. Tak, to je asi vše, co k tomuhle tomu můžu říct. Cenu jsem zmínil, na jednotlivé díly jsme se podívali a teď už se teda pojďme podívat na přípravu podkladů z Thinkiverse a pojďme si říct, jak ty podklady připravit, o kolik jsme zmenšili a následně teda si zase dáme takové zrychlené video, ty kompletace, jestli se podaří tohohle toho valníčku. Nyní si připravíme podklady pro tisk našeho návěsu na tiskárně Prusa i3 Originál. Naimportujeme si tedy jednotlivé STL soubory. Tady máme přehled, jak vidíte, je jich opravdu hodně. Já už to mám tady přejmenované na várka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To znamená várky podle toho, jak jsem tam naskládal ty jednotlivé soubory, abych si to vytiskl. Tady se podíváme, to jsou zmenšené, my máme tady originály a i problémem bylo, že původní materiály, které tam máme, jsou v podstatě obrovské. Jak vidíte, tohle je jeden díl rámu podvozku, který má rozměry, jak tady je vidět, 23x27 cm. Na výšku 2 cm by nám nevadily, ale na šířku a délku už ty rozměry jsou obrovské. Proto my jsme se rozhodli, že tento návěs 1:10 zmenšíme na měřítko 1:16 a to měřítko 1:16 uděláme tak, že tento díl a další díly zmenšíme na 63% originálu. To se dělá tady přes tlačítko Scale, zmáčkneme a ze 100% chceme 63. Tím máme docíleno velikost měřítku 1:16. Mohli bychom samozřejmě ten projekt tisknout i v měřítku 1:14, které je takové běžné u RC modelů kamionů a traků, a s tím, že bychom museli všechny ty součástky udělat na 71,4%, jelikož tedy neumí slicer udělat desetinné místo u měřítka, tak bychom to například dali na 71%. A jak vidíte, ještě toto by se na tu naši tisknutelnou plochu 20x20 cm vešlo, jelikož ten rozměr maximální je 192 mm. To znamená, je to sice jen tak, ale dalo by se to. Nicméně, my jsme to dělali v měřítku 1:16. Jednotlivé díly toho projektu jsme si samozřejmě zmenšili na těch 63%, jak jsem uváděl. A potom ještě jsme udělali úpravu v přípravě tiskárny. Tam v podstatě, protože jsme tiskli relativně malinké věcičky, tak jsme udělali úpravu ve výplní a v hustotě. Tady jsme změnili solid layers z 3 dole a nahoře na 5 a 5
A změnili jsme také výšku první vrstvy na žádná celá 15 ze žádná celá 2. Dalším úpravou byla potom infill, kde jsme tedy tu výplň změnili s hanikom, to znamená včelí plástvena přímočarou rektilineár, a dali jsme tam na hustotu 50%. Díky tomu potom ta výplň byla taková tuší a přece jenom ty včelí plástve nejsou úplně ideální na některé drobné věci. To je, co se týká úpravy té tiskárny. Následně jsme exportovali samozřejmě do G-Codu a z G-Codu jsme už tiskli. Jedinou věcí, kterou píšu v textu a na kterou jsem při přípravě podkladu pro tisk vůbec nepomyslel, je zrcadlové otočení těch lemů toho návěsu. Si tady otevřu teda ten lem, teď, který to byl, tak třeba například tenhle. A to je tady ten lem. Jak vidíte, v těch podkladech jsou pouze dva. Máme tady tedy front right a rear right, to znamená přední a zadní pravý. My potřebujeme ale i levý, to znamená, tady máme ten projekt toho pravého. A abychom byli schopni si ho zrcadlově otočit, tak ho musíme zrcadlově obrátit. To se dělá tak, že najdete na položku flip, a zde dáme okolo osy Z a teďkon vlastně ho máme otočený. Musíme si ho vrátit do původního, ten objekt si vrátíme do, tak, aby jsme ho měli jako ten původní, to znamená zase dáme rotate okolo osy Y 180. Tak, máme ho položený úplně stejně, jak vidíte, jako ten původní, to znamená tady máme ty záhyby a ten soubor leží normálně tak, jak bychom ho tiskli. Abyste viděli, že opravdu se změnilo něco, tak tady ještě naimportujeme znovu ten right, teda ten původní. A tady už je opravdu vidět, že jde o zrcadlové otočení, takže to už bychom potom opravdu takhle mohli naskládat na ten projekt. Škoda, že jsem na to nepomyslel při přípravě podkladů, ale samozřejmě ne všechno je dokonalé a my se učíme v rámci toho 3D tisku nějakých nových věcí a novinek. Takže to je asi tak všechno, co bych mohl k té přípravě podkladu říct, a nyní už se můžeme podívat na to, jak se tiskly hlavně ty zajímavé objekty. Tam v podstatě mě nejvíce zajímalo, jak se bude tisknout, vteřinku, jestli to teda najdu. To by byly... Tady, že by to bylo? Ano, to je ono. A máme to teda nějak divně tak. Mě totiž zajímalo, jak se bude tisknout tadycta, jestli to bude trošičku vidět. Tady nám to totiž jede do vzduchu, jak vidíte. A mě samozřejmě zajímalo, jak to bude vypadat. Protože tam jde o tuto záležitost, kdy tedy, když si to přiblížíme, máme to v G-Codu, a sjedeme na tu danou vrstvu tady, tak, takhle si to dáme. A jak vidíte, tak když budu tu vrstvu přidávat, tak teď by nám už mělo začít pozvolna. Tak, tady už se nám tiskne vlastně ta vrstva do vzduchu. To uvidíte na videu, ku podivu to celé vyšlo, jestli je to dáno měřítkem, že to je menší a není ta dráha té trysky tak dlouhá. Samotného by mě samozřejmě zajímalo, jak by to vypadalo při tisku v měřítku 1:10, kde je ta boční strana toho návěsu, která tvoří i blatník, vlastně trošičku větší, tak by mě samotného zajímalo, jestli by se to dalo vytisknout, protože nevím, na jakou jinou stranu bychom to mohli tisknout. Možná bychom mohli to díl tisknout na výšku, to znamená, že bychom si ho otočili, ale samozřejmě nevím, jestli by to bylo úplně nejlepší, hned řeknu proč. Zkusíme si ho nejdřív otočit o 90 stupňů. Tak to je špatně, já vždycky zapomenu, která ta osa je která. Takže si to vymažeme a naimportujeme znovu. Takže předpokládám, že to bude okolo osy X, že by... Ano, ale potřebujeme o 180 stupňů, takže ještě jednou dáme okolo osy X a dáme 180. Super, tak máme to tedy postavené, takže tím pádem při tom větším měřítku například by asi určitě bylo zajištěno, že se nám tady nebudou dít nějaké věci tisknutelné do vzduchu. Což ale by mohlo tvořit problém, protože například když tisknete také na výšku, tak vytvoření
docela jakoby normálního kruhu nebo respektive otvoru o kruhovém průměru je dost složité. Já už jsem si něco podobného zkoušel kdysi a musím opravdu říct, že se to tiskne dost špatně už právě díky těm vrstvám. Takže z mého pohledu bylo nejjednodušší tedy, aby se to tisklo naležato. Tak a za chvíli se tady podíváte na zrychlený záznam toho, jak se tato součástka tiskla do vzduchu a následně potom na sestavení celého toho návěsu.